Posloucháte Rádio Frekvence 1. Kraus a Blondýna. Kraus a Blondýna. Češi si teď užívají babí léto a padá řada teplotních rekordů. Co vy na to? No tak Češi si ho užívají, já si ho taky jako Čech užívám, protože mám... pardon, jsem od vás chytil něco s tím. No to je, pardon. No, já mám rád tuhle tu jaksi teplotní situaci, abych to řekl tak hnusně novinářsko odporně. Ale to je přesně teplota, která mi vyhovuje, je to krásně, jak se mění ty barvy, je to úžasný čas, tak proč bych se ho neužíval? A jak si to užíváte konkrétně? No chodím a užívám. No, jak říká jeden můj známej, jenom jedu a kochám se. No, a Češi jsou mistři užívání, což je jedna z věcí, která mě dává velkou sounáležitost s tím národem. Já si taky rád užívám, protože život je na to, abyste si ho užila. Se nebudu chodit naštvaný a říkat si, už je zase hezky. To je pravda. No. A po 25 stupňů v říjnu je fajn. Ale dobře, tak to je. Hele, teď je hezky, pak nebudem a bude nám jedno, jak je tečka. Kraus a Blondýna. Průzkum. Každý Čech má v peněžence průměrně 4 plastové věrnostní karty. Jejich recyklace se nám ale moc nedaří. Co vy na to? No nevím, ale já miluju tyhle ty. Že se vytrhne taková jednotlivost a začne se hrozně řešit. Mně to je úplně jedno, tak ať je nějak vyhodějí, zrecyklují. Tak věrnostní karty se dělaly jako všechny karty. Kreditní karty jsou taky z plastu, tak je vyhoďte. Neplaťte těma hnusama, plaťte nádhernýma bankovkama, pokud možno s pergamenem, že bychom stahovali zvířata na to. Nevím, ale v tom ekologickým, problematickým světě je tohle úplná pičičanda. A teď mám na mysli ty věrnostní karty. Já vím, ať je to pičičanda. Vyřešte energetiku, jako čím topit, a ne tady, jestli má někdo věrnostní karty. Topíme uhlím a budeme probírat tohle. Kraus a Blondýna. Tak konečně, tunel Blanka má po 4 letech kolaudace. No, máte to zpátky zase. Jako ta organizace, to je něco hroznýho a to se projevuje v těchto těch oblastech, jako je právo, a na tohle to s tím souvisí. To trvá 4 roky, stavební povolení 7, soudy 10. Jako, není to náš národní talent organizace, a to je jedno, tak se s tím musí zbojovat, musí se najít systém a způsob, jak to racionalizovat tak, aby to probíhalo v přijatelných lhůtách. Tady se všechny tyhle ty instituce chovají, jak kdyby život byl věčný. Jen tak pro zajímavost, tím tunelem Blankou projede okolo 80 tisíc aut. No. Je tam i vaše auto? Používáte Blanku? No, bo já miluju Blanku. Milujete Blanku? No, miluju Blani. A já si pamatuju, vyšlo stovky textů s ohromnýma titulkama, jaká to bude zkáza. Co to způsobí, že budeme mít auta v bytech, poražený děti na křižovatkách. Co všecko se bude... No, je to výborný. Jo, to si pamatuje, to si vůbec nepamatuju. No, tak se najděte starý noviny, to není takový problém. Ale elektronicky. Jasně, máte ráda papír, tam to nenajdete. Tam to nenajdu, no. To najdete v muzeu, jestli to tam máte. Kraus a Blondýna. Česká armáda má problém. Italský výrobce vrtulníků Leonardo napadl přímý výběr americké firmy Bell. Co vy na to? Tak jestli má problém, to se uvidí. Tak to je normální. U těch tendrů si vždycky ty, co neuspějou, stěžují. Vždycky řeknou, že to byl celý podvod. No, tak oni říkají, že některý parametr tam nebyl zmíněn. Já měl být, nevím, já bych se k tomu nestavil, takže je to něco tak převratného. Děje se to často při těch soutěžích a je dobrý počkat, jak to dopadne. No, ona možná ta soutěž vůbec neproběhla, ne? Že jako postup Česka byl netransparentní, nezákonný, původně měl proběhnout tendr, neproběhlo. Neproběhlo, protože to byla mezistátní dohoda, což je velká výhoda, že ty šmeliny, které se odehrávají při tom tendru, neproběhly. Já jsem příznivec té státní dohody. Jo, takhle. Takže my s tím souhlasíme. Takhle, já když tak napadnu Itálii americkou helikoptérou. Dobře. Tak teď už jsem klidná. No. Kraus a Blondýna. Ministerstvo vnitra připravilo nový zákon o správě voleb. Pokud projde, budeme volit už jen v pátek. Co vy na to? No to je dobře. Fakt jo? No. A co když zrovna budete mít, já nevím, nějakou práci celý pátek? No tak nepůjdete volit, no tak on se svět nezblázní. A tohle to pátek, sobota, stejně to... V sobotu volilo, myslím, málo lidí vždycky, nebo co. Já bych byl pro ty elektronické volby, ať se nemusí nikam chodit. No, on by se ušetřil papír, že jo, Greta by měla radost. To nejde o Gretu. Na Gretu neberu nikde ohledy. Ale tam jde o to, že se bojí toho sfalšování ovlivnění, což samozřejmě vy v Americe se s tím potýkali, ale myslím si, že perspektivně to skončí tam. Na elektronických volbách. Jo. A tam bude větší účast, budou trošku i asi jiný výsledky.
Jo. Hmm. A tak je fakt, že jsme poslední v Unii, kdo má dva dny, jako možná poslední, kdo nemá elektronické volby. To myslím, že nejsme poslední, ale nevím, nemám o tom přehled, ale myslím si, že to k tomu dospěje. Všechno dospěje k elektronice. Evoluce se nedá zastavit. Konečně, konečně, evoluce, že jo. Vývoj, tečka. Kraus a Blondýna každé ráno exkluzivně na Frekvenci 1.